dnešním utkání můžu být jako maximálně spokojený, protože od první minuty jsme plnili taktiku, který jsme chtěli jsme vysoko napadat, nenechat rozehrát, být aktivní, a těšili jsme z toho, že domácí si s tím nevěděli rady, darovali nám často balón a dokázali jsme si s tím poradit a 3 góly dát venku, tak to je pro trenéra určitě velký spokojení. Bylo to utkání o 6 bodů. Dvou hráčům, na kterých je postavená hra, tak se vůbec nedařilo. Těžko se mi to hodnotí, no. Prostě dostali jsme se touhle prohrou na poslední místo. Chtěl jsem po klukách, aby jsme hráli pořád stejný principy, i když se nám nedařilo, i když to bylo za stavu 0-1, 0-2, tak jsem chtěl pořád stejný principy, aby jsme neustoupili z té naší hry. Před zápasem jsem zvažoval jinou taktickou variantu, pro kterou jsem se zvolil. Myslím si, že to byla chyba. Celou dobu v podstatě jsme hráli na jednoho útočníka, teď jsem to zvolil na 2 s rizikem, s 3obráncovým systémem vzadu, což byla chyba, protože jsme na to nebyli nachystaný. Nicméně věřil jsem, že i s jiným rozestavením vzadu to půjde, ale bohužel pravda byla jiná. Chalupice nás dostali pod tlak díky breakům, který pramenili z našich chyb, zase osobních rozehrávky. Oni toho využili a v podstatě všechny góly padly z breaků a po našich chybách z rozehrávky. Tak dneska jsme bojovali a bylo to důležitý, protože jsme se chtěli odpoutat od dna, byl to vlastně přímý souboj o to předposlední místo a chtěli jsme jít nahoru a nebejt tam dole, protože tam se nám nelíbí. No, tak chci hrát z toho důvodu, abych tu hru zezadu tvořil, protože mi přijde, že nemáme stopéry tak nastavený, aby byli schopni hrát rozehrávku zezadu. No, tak dneska to byla souhra takových více věcí, máme spoustu zraněných a vyloučených hráče, vlastně jsme měli 2 lidi na střídání, takže dneska to bylo za prvé počet hráčů málo a pak už jsem si říkal, že prostě trošku potřebujeme ten klid v tom středu zálohy a kde se nám to nedařilo, tak jsem říkal, že se o to dneska pokusím a doufám, že jsem byl klukům nápomocen. Tak určitě my chceme v tom přeboru zůstat a bojujeme o to každý zápas. Někdy se to podaří jako dneska, když jsme dali 3 góly a byli jsme aktivní, takže ano, věřím v záchranu. Já jsem po minulém utkání s Královicema na hřišti řekl, že pokud prohrajeme, tak asi jistě sestoupíme. Dneska jsme zase prohráli a já už se snažím připravovat mužstvo na příští sezonu. S tím, že nechci měnit žádný principy, chci nechat kombinační způsob hry, o který se tady pokoušíme nechat zachovaný. Samozřejmě některý zápas to funguje, některý ne, někdy prostě ten výkon je horší, někdy dobrý. Samozřejmě snažíme se hrát pořád stejně a co nejkvalitněji, co se týká kombinačního fotbalu a technických dovedností jednotlivců. No, tak kdyby se nám ještě povedl ten zápas domácí s Ďáblicema, tak by to bylo určitě ještě veselější, ale my jdem každý zápas, chceme vyhrát, prostě to poslední místo tabulky, tam Chalupice nepatří a chceme se o to porvat, o to nebejt tam, a když si to nějak sejde a nespadneme, tak by to bylo velký bonus, velký plus navíc. Uvidíme, říkám, přemýšlím teď v tuhle chvíli i už na příští sezonu, ale s tím, co jsem řekl před chvílí, že chci nechat ty zachované principy, kombinační fotbal, technický projev hráčů a tak dále. Sledujeme určitě, z každého vítězství Kopaniny se radujeme, ať kvůli záchraně nebo kvůli tomu, že to je pražský celek, protože samozřejmě držíme se všema pražskýma týmama, ale tohle je pro nás určitě důležitý, takže jsme rádi, když vždycky vyhrajou a docela se jim daří, tak to je fajn.